Příležitostí obléct si krásné slavnostní kroje mají obyvatelé Velkých Bílovic během roku hned několik. Jednou z nich je také dětský krojový ples, který je důkazem, že k folkloru a lidovým tradicím mají místní blízko už od raného dětství. Tradici. Loni jsme měli 20. krojovaný ples, akorát jednu dobu to bylo takový slabší a my jsme to jako Velkobílovická chasa se snažili obnovit a od té doby se to tak trošku obnovilo v lepším. Děcka začaly tancovat besedu a je o to velký zájem, tak to chceme podporovat. Paní starostko, kdo všechno se na plese podílí? Takže je to naše Velkobílovická chasa ve spolupráci s městem Velké Bílovice. No ale samozřejmě to není celá chasa a všichni členové chasa, ale jejich hrstka. A takovým hlavním organizátorem a hlavním tahounem je Anička Poláchová, která mimo jiné i nacvičovala moravskou besedu s dětmi. Takže všem těm, kteří se dneska aktivně podíleli, patří od města velké poděkování. Nedělní odpoledne nabídlo vše, co má každý správný ples obsahovat. Nechyběla dobrá zábava, o kterou se mimo jiné postarala dechová hudba Bílovčanka. Součástí 21. ročníku plesu také byla bohatá tombola, za kterou by chtěli pořadatelé všem sponzorům poděkovat. Na bohatém programu se podíleli všechny věkové kategorie a ples navštívili také přespolní krojovaní. Na dnešním plese vystoupila mateřská školka, která má folklorní soubor, dětská chasa, která nacvičuje, dospělá chasa došla podpořit tady krojované, pozvání přijal soubor z vedlejší dědiny z Moravského Žižkova a spousta místních krojovaných a přespolních dětí. O tom, že ke kroji mají ve Velkých Bílovicích blízko už odmala, svědčil taneční program dětí z místní mateřské školy. Ty jsou zvyklé vystupovat veřejně. Zdaleka se totiž nejednalo o jejich první nebo naopak poslední vystoupení. Děti v mateřské školce nacvičovali docela krátkou dobu, takže to předvedli pěkný výkon. Nacvičujeme v rámci školky tak dvakrát týdně, tak jak je potřeba podle plesu, aby jsme to zvládli nacvičit, protože máme i jiná vystoupení než tento ples. Ve štychu ale děti nenechala ani dospělá chasa a s programem jim pomohla. Dospělá chasa si připravila v rámci toho s dětma, s tou dětskou chasou, tu moravskou besedu a potom samostatně dospělá chasa bude mít i svůj nástup, kde zaspívají a zaverbují. Muziko, uvratí!